Koukejte, koho tady všeho máme. Tak my dneska natáčíme Fit Fab Stronger, což je trošku těžší verze Fit Fab Strong, ale nebojte se, není to nic nezvládnutelného. My jsme vám tímhle videem chtěli ukázat, jak to vlastně funguje tady v zákulisí, abyste viděli, že to není jenom o dokonalých scénách, o tom, jak jsme krásní, jak jsme úžasní, že je to taky o celodenní námaze, co tady všechno prožijeme, a abyste viděli i vlastně všechny, co zatím stojí za kamerou, protože to jsou lidi, kteří tady makají mnohem víc než my, a abyste si uměli představit, co to vlastně všechno obnáší. Letos do toho s náma šli tři parťáci. Jak vidíte, je to Reebok, který nás oblíkl, za to moc děkujeme, Sportissimo, které to celé zprostředkovalo a se kterým budeme dále spolupracovat. A je to i zdravé stravování. Naši kamarádi z Moravy, kteří nám sem až z Moravy přivezli hromadu jídla na celý den. Takže tímto bych chtěla všem opravdu moc poděkovat.